První povídka se jmenuje Košík smrkových šišek. Skladatel Edvard Grieg prožíval podzim v lesích u Bergenu. Všechny lesy se svou vůní hub a šelestěním listí jsou krásné. Ale zvlášť krásné jsou horské lesy u moře. Je v nich slyšet šumění příboje. Z moře neustále táhnou mlhy a z hojné vláhy se bujně rozrůstá mech. Visí z větviček až k zemi jako zelená přadena. Kromě toho, že je v horských lesích jako ptáček posměváček veselá ozvěna, ta jen čeká, aby zachytila kdejaký zvuk a mrštila jim přes skály. Jednou Grieg potkal v lese malé děvčátko s dvěma cůpky. Lesníkovu dcerušku sbírala do košíku smrkové šišky. Byl podzim. Kdyby bylo možno pozbírat všechno zlato a měď světa a vykovat z nich tisíce tisíců tenunkých lístků, byla by to jen nepatrná částečka té podzimní nádhery, co ležela na horách. A ještě k tomu ukované listí ve srovnání s opravdovým, hlavně s listím osiky, by se zdalo hrubé. Všichni víte, že osikové listí se zachvěje i při pouhém ptačím pípnutí. Jak ti říkají, holčičko, zeptal se Grieg. Dagny Pedersenová, tiše odpověděla dívka. Neodpovídala snad tiše proto, že se polekala, ale z rozpaků. Polekat se nemohla, protože Griegovi oči se smály. To je škoda, řekl Grieg. Nemám pro tebe žádný dárek. Nenosím v kapse ani panenky, ani pentle, ani sametové zajíčky. Mám starou maminčinu panenku, odpovědělo děvčátko. Dříve zavíralo oči, takhle. Dívenka pomalu zavřela oči. Když je znovu otevřela, spozoroval Grieg, že má nazelenalé zřítelnice a že v nich tu a tam zablesknou ohníčky zlatého listí. A teď spí s otevřenýma očima, lítostivě dodala Dagny. Staří lidé mají špatný spánek, dědeček také celou noc heká. Podívej se, Dagny, řekl Grieg. Už jsem na to přišel. Dám ti zajímavou věc, jenže ne teď, ale teprve za 10 let. Dagny dokonce spráskla ruce. Je, tak dlouho. Víš, já ji musím teprve udělat. A co to bude? To uvidíš potom. Což pak za celý svůj život, zeptala se přísně Dagny, můžete udělat jen 5 nebo 6 hraček? Grieg zrozpačitěl. Ale ne, tak to není, odporoval nejistě. Možná, že ji udělám za několik dní, ale takové věci se nedávají malým dětem. Dělám dárky pro dospělé. Já to nerozbiju, prosebně řekla Dagny a zatahla Grieka za rukáv. Ani nepolámu, však uvidíte. Dědeček má malinkou skleněnou lodičku. Otírám ji z prachu a ještě jsem nikdy neurazila ani ten nejmenší kousínek. Docela mě zmátla tahle Dagny. Dopálil se v duchu Grieg a řekl to, co obyčejně říkají dospělí, když se dostanou před dětmi do nepříjemné situace. Jsi ještě maličká a mnohému nerozumíš. Uč se trpělivosti. A dej mi ten košík, sotva ho vlečeš. Doprovodím tě a popovídáme si o něčem jiném. Dagny vzdychla a podala Griegovi košík. Byl opravdu těžký. Ve smrkových šiškách je mnoho pryskyřice a proto jsou daleko těžší než borové. No teď už doběhneš sama, Dagny Pedersenová. V Norsku je mnoho děvčátek s takovým jménem a příjmením, jako máš ty. Jak pak se jmenuje tatínek? Hagerup, odpověděla Dagny a zeptala se vraštíc čelo, což pak se u nás nestavíte? My máme vyšívaný ubrus, zrzavého kocoura a skleněnou lodičku. Dědeček vám jistě dovolí, abyste si ji vzal do ruky. Děkuju, ale teď nemám čas. Naschledanou, Dagny. Grieg pohladil děvčátko po vlasech a odcházel k moři. Dagny se zamračeně dívala za ním. Košík držel nakřivo, takže se z něho sypaly šišky. Složím hudbu, rozhodl se Grieg. Na titulním listě dám vytisknout Dagny Pedersen, dceři lesníka Hagerupa Pedersena, až jí bude 18 let. V Bergenu bylo všechno při starém. Všechno, co mohlo stlumit zvuky, koberce, portréty a polštářovaný nábytek, Grieg dávno z domu odstranil. Zůstala jen stará pohovka. Na tu se vešlo 10 hostů a Grieg se nemohl odhodlat, aby ji vyhodil. Přáteli říkali, že skladatelův dům se podobá příbytku drvoštěpa. Zdobil ho jen klavír. Člověk nadaný fantazií mohl slyšet mezi těmi bílými stěnami kouzelné věci.
od burácení oceánu, který valil vlny z mlhy a větru, který nad ním hvízdal svou divokou ságu, až po píseň děvčátka konejšejícího hadrovou panenku. Klavír uměl zpívat o čemkoliv. O vzepětí lidského ducha k velikosti i o lásce. Bílé a černé klávesy, ubíhající pod Griegovými pevnými prsty, teskněly, smály se, hřměly bouří a hněvem a pojednou rázem umlkaly. A pak v tichu ještě dlouho zněla jediná malinká struna, jako by plakala popelka, které ublížily sestry. Grieg se zaklonil a naslouchal, dokud poslední zvuk neutichl v kuchyni, kde odedávna sídlil cvrček. Bylo slyšet, jak z kohoutku odkapává voda, odpočítavajíc s přesností metronomu vteřiny. Kapky vytrvale opakovaly, že čas nečeká, že je třeba si pospíšit, aby byly uskutečněny všechny záměry. Grieg psal hudbu pro Dagny Pedersen déle než měsíc. Začala zima. Mlha zahalila město až po uši. Z různých zemí připlouvaly zrezivělé parníky, odpočívaly u dřevěných přístavišť a čas od času tiše odfukovaly páru. Brzy začal padat sníh. Grieg viděl ze svého okna, jak šikmo padá a zachycuje se o vršky stromů. Tlumočit hudbu slovy je ovšem nemožné, i kdyby naše řeč byla sebebohatší. Grieg psal o hlubokém půvabu panenství a štěstí. Psal a viděl, jak mu běží vstříc dívka se zelenýma zářícíma očima a jak se zaliká radostí, objímá ho okolo krku a tiskne žhavou tvářičku k jeho šedé, neholené tváři. Díky, říká, a sama ještě neví, zač mu děkuje. Jsi jako sluníčko, říkají Grieg, jako něžný jitřní vánek. V srdci ti vykvetl bílý kvítek a celou tvou bytost naplnil libou vůní. Viděl jsem život. Ať ti o něm povídají cokoliv, věř vždycky, že je podivuhodný a krásný. Jsem stařec, ale dal jsem mládeži život, práci i talent. Vše jsem dal navždy. Proto jsem možná šťastnější než ty, Dagny. Jsi bílá noc a její tajemné světlo. Jsi štěstí. Jsi záře červánků. Tvůj hlas rozechvívá srdce. Nech tě požehnáno vše, co tě obklopuje, co se tě dotýká a čeho se dotýkáš sama, z čeho se raduješ a co tě nutí k zamyšlení. Tak přemýšlel Grieg a všechno, o čem přemýšlel, hrál. Měl podezření, že ho někdo poslouchá. Dokonce tušil, kdo to dělá. Byly to síkorky na stromě, námořníci, kteří se sem zatoulali z přístavu, pradlena ze sousedního domu, cvrček, sníh padající z nízké oblohy a popelka v záplatovaných šatech. Každý poslouchal po svém. Síkorky se rozčilovali, ať dělali, co dělali, cvrlikáním klavír přehlušit nemohli. Námořníci se posadili na domovní schody, poslouchali a vzlikali. Pradlena rovnala sehnutá záda, utírala si dlaní zarudlé oči a pokyvovala hlavou. Cvrček vylézal ze škvíry v kachlové peci a s kulinou pozoroval Grieka. Padající sníh se zastavoval a zůstával viset ve vzduchu, aby si poslechl zvuk, který se lil z domu zlatým proudem. A popelka hleděla s úsměvem na podlahu. U jejich bosých nohou zvonily křišťálové střevíčky. Narážely na sebe a chvěly se v souzvuku s akordy, které sem zaléhaly z Griegova pokoje. Těchto posluchačů si vážil Grieg víc než naparáděných a zdvořilých návštěvníků koncertů. V 18 letech vychodila Dagny školu. Při té příležitosti otec vypravil do Kristianie na návštěvu ke své sestře Magdě. Až se děvčátko, otec ji ještě stále pokládal za děvčátko, třeba z Dagny už byla půvabná dívka s těžkými rusými copy. Ať se podívá, jak to ve světě chodí, jak lidé žijí, ať se trochu povyrazí. Kdo ví, co Dagny v budoucnu čeká? Možná, že čestný a milující, ale trochu skoupý a nudný muž. Či snad místo prodavačky ve venkovském krámě? Nebo práce v jedné z mnoha lodních kanceláří v Bergenu?
Magda pracovala v divadle jako švadlena. Její muž Nils byl v tomto divadle kadeřníkem. Žili v podkrovním pokojíčku v divadle. Bylo odtamtud vidět záliv, pestřící se vlajkami a Ibsenův pomník. Parníky po celý den pokřikovali do otevřených oken. Strýček Nils se tak naučil znát jejich hlasy, že neomylně věděl, jak sám říká, který houká. Zda Norderney z Kopenhagenu, skotský zpěvák z Glasgowa, anebo Jean d'Arc z Bordeaux. V pokoji měla tetička Magda mnoho divadelních věcí. Brokáty, hedvábí, tyly, stužky, krajky, starobylé plstěné klobouky s černými pštrosými péry, cikánské šály, šedé paruky, škorně s měděnými ostruhami, kort, vějíře i stříbrné střevíčky odřené v záhybech. To všechno bylo třeba podšívat, spravovat, čistit a žehlit. Na stěnách visely obrázky vystřižené z knih a časopisů, kavalíři z doby Ludvíka XIV., krásky v krinolínách, rytíři, ruské ženy v sarafánech, námořníci a vikingové s dubovými věnci na hlavách. Do pokoje se muselo po příkrých schodech. Tam to vždy vonilo barvami a lakem pozlátka. Dagny chodila často do divadla. To bylo okouzlující zaměstnání. Ale po představení Dagny dlouho neusínala a někdy potají v posteli i plakala. Tetička Magda, celá z toho vystrašená, Dagny konejšila. Říkala, že se všemu tomu, co se odehrává na jevišti, nemůže slepě věřit. Ale strýček Nils za to nazval tetičku kvočnou a řekl, že naopak, v divadle se musí věřit všemu, jinak by lidé žádná divadla nepotřebovali. A Dagny věřila. Ale tetička Magda přece jenom naléhala, aby šli pro změnu na koncert. Nils proti tomu nebyl. Hudba, povídal, to je zrcadlo génia. Nils se rád vyjadřoval vznešeně a mlhavě. O Dagny říkal, že se podobá prvnímu akordu předehry. A Magda, podle jeho slov, měla kouzelnou moc nad lidmi. Ta se projevovala v tom, že Magda šila divadelní kostýmy. A kdo pak by nevěděl, že člověk se pokaždé dokonale změní, jakmile oblékne nové šaty. A to tedy znamená, že jeden a týž herec byl včera odporným vrahem, dnes je vášnivým milovníkem, zítra bude královským šaškem a pozítří národním hrdinou. Dagny volávala při takových příležitostech tetička Magda, zacpi si uši a neposlouchej to strašlivé žvanění, sám neví, co mluví tenhle podkrovní filozof. Byl teplý červen, nastaly bílé noci. Koncerty se konaly v městském parku pod širým nebem. Dagny šla na koncert s Magdou a Nilsem. Chtěla si vzít své jediné bílé šaty, ale Nils řekl, že krásná dívka má být oblečena tak, aby se odrážela od okolí. Všeobecně směřovala jeho dlouhá řeč k tomu, že za bílých nocí se musí jít rozhodně v černém a naopak v černých zářit bílými šaty. Přehádat Nilse bylo zhola nemožné a Dagny oblékla černé šaty z měkkého hedvábného sametu. Šaty přinesla Magda z divadelního skladiště kostýmů. Když si ty šaty Dagny oblékla, Magda připustila, že Nils má pravdu. Nic tak neodstiňovalo přísnou bledost Dagniny tváře a její dlouhé copy s odleskem starého zlata jako tento tajemný samet. Podívej se, Magdo, řekl strýček Nils tiše. Dagny je tak krásná, jako by šla na první dostaveníčko. To zrovna, odpověděla Magda. Nepamatuju si, že bych byla u sebe viděla bláznivého krasavce, když si přišel na naši první schůzku. Ty jsi jednoduše takový můj žvanil. A Magda políbila strýčka Nilse na vlasy. Koncert začal po obvyklém výstřelu starého děla v přístavu. Výstřel oznamoval západ slunce. Třeba byl večer, ani dirigent, ani hudebníci nerozsvěceli světla nad pulty. Večer byl tak světlý, že lucerny, které svítily v listový lip, byly rozsvíceny zřejmě jen proto, aby zvýšily nádheru koncertu. Dagny slyšela symfonickou hudbu poprvé. Působila na ní zvláštním dojmem. Každý přechod, každé zahřmění orchestru vyvolávalo v Dagny množství obrazů podobných snům. Pak se zachvěla a zvedla oči. Zdalo se jí, že hubený muž ve fraku ohlašující pořad koncertu vyslovil její jméno.
To ty jsi mě volal, Nilsi? Zeptala se Dagny strýčka Nilse, pohlédla na něj a hned se zavračila. Strýček Nils se díval na Dagny a v tom pohledu se mísil úlek s nadšením. A tetička Magda s kapesníkem na ústech se dívala zrovna tak. Co se stalo, zeptala se Dagny. Magda ji popadla za ruku a zašeptala, náhoda. Tu Dagny slyšela, jak člověk ve fraku řekl, posluchači z posledních řad žádají, abych opakoval, nuže, teď bude provedena slavná skladba Edvarda Grieka, věnovaná dceři lesníka Hagerupa Pedersena Dagny Pedersenové k jejím 18. narozeninám. Dagny vzdychla tak hluboko, že jí zabolelo v prsou. Chtěla tím vzdechem zadržet slzy deroucí se jí k hrdlu, ale nebylo to nic platné. Dagny se sklonila a skryla obličej v dlaních. Zpočátku neslyšela nic. V jejím nitru hučela bouře. Pak konečně uslyšela, jak za úsvitu zpívá pastýřský roh a jak mu po malém zachvění ozvěnou odpovídá stovkami hlasů smyčcový orchestr. Melodie rostla, zvedala se, burácela jako vítr, nesla se po vrcholcích stromů, rvala listí, ohýbala trávu, byla do tváří studenými prškami. Dagny ucítila poryv vzduchu vyvolaný hudbou a přinutila se ke klidu. Ano, to byl její les, její rodný les, její hory, písně rohů, hukot jejího moře. Skleněné koráby pěnily vodu. Vítr troubil v jejich ráhnoví. Tento zvuk nepozorovaně přecházel ve vyzvánění lesních zvonečků, hvízdání ptáků poletujících ve vzduchu, v halekání dětí, v píseň o dívce, na jejíž okno hodil milý zasvítání hrst písku. Dagny tu píseň slyšela doma v horách. Tak to byl tedy on? Ten šedý, vysoký člověk, který pomohl donést domů košík smrkových šišek. To byl Edvard Grieg, kouzelník a velký muzikant. A ona mu vyčítala, že neumí pracovat dost rychle. Tak to je ten dárek, který jí slíbil dát za 10 let. Dagny neskrývaně prolévala slzy vděčnosti. V tu chvíli naplnila hudba všechen prostor mezi zemí a oblaky, které stály nad městem. Melodické vlny způsobily v mracích lehonké zčeření. Jím prosvítaly hvězdy. Hudba už nespívala, volala. Volala za sebou do země, kde žádné bolesti nemohly ochladit lásku, kde nikdo nikoho nezbavuje štěstí, kde slunce plane jako zlatá koruna ve vlasech pohádkové dobré čarodějky. V příbalu zvuků se pojednou objevil známý hlas. Jsi štěstí, říkal. Jsi záře červánků. Hudba utichla. Zazněl zpočátku nesmělý, ale pak neustále narůstající potlesk. Dagny vstala a rychle kráčela k východu ze sadu. Všichni se po ní ohlíželi. Možná, že některým posluchačům napadlo, že právě ta dívka je Dagny Pedersen, již Grieg věnoval své nesmrtelné dílo. Zemřel, přemýšlela Dagny. Proč? Kdybych ho tak mohla vidět, kdyby se tak objevil, jak bych se k němu rozběhla se srdcem prudce bušícím, jak bych ho objala okolo krku a přitiskla tvář mokrou slzami k jeho líci. A řekla jen jediné slovíčko. Děkuju. Zač? Zeptal by se. Nevím, odpověděla by Dagny. Za to, že jste na mě nezapomněl, za vaši štědrost, za to, že jste mi ukázal onu krásu, kterou má člověk žít. Dagny kráčela prázdnými ulicemi. Nepozorovala, že za ní jde Nils, poslaný Magdou a snaží se, aby ho nezahlédla. Kymácel se jako opilý a pručel si cosi o zázraku, který se přihodil v jejich malém životě. Nad městem ještě ležel soumrak noci, ale v oknech se už slabým pozlátkem rozhoříval severní úsvit. Dagny došla k moři. Leželo v hlubokém spánku
ani nešplíchlo. Dagny sevřela ruce a zasténala pocitem krásy tohoto světa, který jí samé nebyl dost jasný, ale zmocnil se už celé její bytosti. Slyš, živote, řekla tiše Dagny, miluj tě. A zasmála se, hledíc široce otevřenýma očima na světla parníků. Houpala se pomalu v průzračné modré vodě. Nils, stojící opodál, zaslechl její smích a šel domů. Teď už se o Dagny neznepokojoval. Teď věděl, že její život nebude marný.